dnešním videu s váma chci sdílet několik mých posledních dnů, kdy jsem byla hodně ponořená sama v sobě. Byl to čas, kdy vlastně jsem si naplno dovolila jenom být. Co to vlastně znamená jenom být? Já věřím, že pro každého je to asi něco jiného. Každopádně já tady do toho stavu bytí se od loňského roku opravdu dostávám víc a víc. A velmi mi k tomu přispěl právě Egypt, kde už teďka jsem pravděpodobně natrvalo nebo minimálně na delší dobu. A já jsem dlouho žila vlastně v takovým nějakým tlaku a v přesvědčení, že musím víc pracovat a musím dělat toho víc a musím ještě mít tenhle kurz a ještě jiný kurz a musím zkrátka pořád být v nějakým zaběhnutým kolečku. A přesto, že jsem si myslela, že umím vypnout, umím odpočívat, umím relaxovat, tak mi vlastně tady v Egyptě dochází, že jsem si to jenom sama sobě nalhávala. Protože doslova to bytí se teprve učím. A znamená to skutečně vypnout, doslova vypnout všechny svoje naučené programy. I ve své hlavě zmáčknout takzvaně pomyslné tlačítko off a vypnout hlavu a skutečně si dovolit jenom být. A to znamená třeba jenom sedět na balkóně hodinu, 2, 3 a prostě jenom sedět a dívat se kolem, občas se zastavit u nějaké myšlenky, která tam přijde, občas ty myšlenky jenom pozorovat a nechat je být. Vychutnat si kávu, vychutnat si čaj a vlastně celkově tak jako jít do toho ticha a klidu svýho vnitřního. A ne náhodou se mi tady v Egyptě v loni otevřel obrovský prostor návratu k sobě, kdy jsem začala vnímat, co je opravdu pro mě podstatný a důležitý, kdy jsem přeskládala veškeré priority ve svým vlastním životě, kdy jsem celkově všechno nějak zpomalila, stišila, sklidnila. A přestože rádoby ta vnější realita zůstává pořád stejná, jakože jsem máma, podnikatelka a takzvaně musím něco dělat a vydělávat peníze a postarat se o sebe a o své děti a tak dál, tak to všechno vlastně tvořím dneska úplně z jiného vnitřního nastavení. A můžu vám říct, že někdy je to dobrý boj, který svádím sama v sobě, protože ty naučený vzorce se neustále ozývají, hlásí se o svoje slovo zkrátka. Určitě to znáte. Jenže já se v takových chvílích zastavuju a říkám si, už ne. Tohle už nejsem já a tohle už mi neslouží a neprospívá a já už dneska to chci jinak. A jsem v jiné energii, jsem v novém nastavení a doslova mi posledních pár dnů dochází to, že jsem skutečně odevzdala v tom krásném slova smyslu, odevzdala tomu Bohu a vesmíru svoje staré já a otevírám prostor tomu novému. A s tím souvisí vlastně úplně všechno.
A já jsem dnes, po opravdu mnoha dnech, měla konečně chuť tvořit a sdílet a být tu zase pro vás. Takže jsem vylezla z toho svého vnitřního světa zase trošku ven, i proto tady nahrávám tohle video. A dneska jsem napsala článek, který vyjde v neděli. A nazvala jsem ho, že svoboda není samozřejmost a láska už vůbec ne. Je to hodně hluboký téma, který ke mně přišlo. A pro mě osobně je svoboda úplně top, úplně nejzásadnější. Vůbec si nedokážu představit žít život bez svobody, aniž bych se cítila svobodně. A přesto tady v Egyptě, když vnímám to všechno kolem, tak mi dochází, jak obrovským darem ta svoboda je. Ale ne ta hraná, jak my si mnohdy myslíme, jakou svobodu máme, když žijeme v demokratické zemi. To je takzvaně iluze svobody. Ta svoboda je hlavně tady u nás vevnitř. Ale ano, dotkla jsem se i té vnější svobody, protože tady v Egyptě si uvědomuju a dochází mi to víc a víc, jak se tady prostě žije z toho, co se nám jako předkládá. Že vlastně jedinec nemá svobodu volby. Ač vlastně svoboda volby je tím životním darem. To je dar od Boha, svoboda volby. A přesto my lidé jsme se napasovali do různých systémů, ať už politických, náboženských, kulturních, rodinných, tak jsme si vlastně nechali tu svobodu volby vzít. A já jsem se tady zamyslela nad tím, jak to tady mají mladí lidé, protože já jsem se tady v létě potkala s jedním mladým mužem, je mu 22 nebo 23 let, který prodává na rybím trhu. A on vlastně sdílel, že už má domluvenou manželku, že se znají už prostě mnoho let a za nějaký čas, že se vezmou. A tehdy jsem ho vyslechla a nějak víc jsem se nad tím jako nezamýšlela, ale teď, jak tady jsem delší čas a vnímám to všechno kolem a občas něco slyším, s někým mluvím, něco si přečtu, tak se mi to tak nějak víc skládá. A já si uvědomuji, že opravdu tady většina těch mladých lidí se bere prostě, nebo jdou do toho manželství, protože to někdo domluvil, protože je to výhodný pro rodinu, možná pro obchod, je to prostě smlouva, je to kontrakt, je to dohoda. A já teď to řeknu trošku drsně, ale mně to opravdu přijde jak na tom dobytčím trhu, kdysi dávno, kdy se kupovaly krávy, zvířata, dobytek. A prostě tam ty lidi přišli a vybírali si, kterou si koupí. A pak za ní zaplatí. A pak je to jejich majetek. A mě to obrovsky prostě vede k tomu, že je to úplně stejný tady s lidma. Jakoby ty lidé byli majetek. Jakoby si člověk kupoval člověka. A díky tomu, že si ho koupí, tak se stává jeho vlastnictvím, jeho majetkem. A kde je ta svoboda? Já to vůbec nechci hodnotit ani soudit. Já respektuju veškeré kultury, náboženství, ač já na to mám svůj vlastní pohled, tak to respektuju. A zamýšlím se nad tím. A chci o tom mluvit nahlas, abyste se nad tím zamysleli taky. Ať už žijete v jakékoliv krajině, v jakékoliv kultuře.
A mně právě při psaní toho článku i došlo to, že třeba my v Evropě tu svobodu máme. Nám nikdo nediktuje, koho si máme vzít, kdo má být naším partnerem nebo partnerkou. Tam to není žádná dohoda, žádný biznis. A přesto si té svobody nevážíme a jsme schopni sami sebe uvrhnout do takzvaného pomyslného svého vlastního vězení a vzdát se vlastně té svobody volby, která je nám naprosto přirozeným darem. A já u toho článku jsem si uvědomila, že jsem v tom žila taky. Spousty let jsem žila v tom, přestože jsem byla už potom ve svobodné zemi a mohla jsem si vybrat a zvolit naprosto cokoliv, ať už se týká vztahu, nebo práce, nebo vlastně úplně všeho jsem si mohla zvolit. Tak jsem si mnohdy zvolila to, co absolutně nebylo v souladu se mnou. Ano, volila jsem to nevědomně, tak jak to pravděpodobně volí většina lidí. A proto se tady nabízí ta výzva opravdu žít vědomý život, přistupovat k životu vědomně a nejenom z těch naučených programů, protože mnohdy nás ty naučené programy drží ve strachu a v těch vzorcích a v limitujících přesvědčeních, vlastně v nějaké té iluzi, které jsme uvěřili, že tohle je scénář našeho vlastního života. Ale co když není? Nemusí být. Aha. Já vám řeknu, jak mě se obrovsky ulevilo, když jsem vystoupila z toho svýho napsaného scénáře, který jsem si napsala sama. Svými strachy, vzorci, bloky, přesvědčeními, tím vším, co jsem si nabrala svým vlastním životem a pravděpodobně i minulými životy a tím vším, co vlastně si moje duše prošla. A upřímně moc lehko mi u toho článku nebylo. Jenže ono je opravdu potřeba jít do té vlastní pravdy. Postavit se tomu prostě čelem, i když nám to není mnohdy příjemný. Protože tohle jsou ty okamžiky, kdy si dovolíme se opravdu svlíknout do naha sami před sebou. A tohle jsou ty chvíle, které nás posouvají dál, které nás vždycky posílí a vždycky nás vedou víc a víc k sobě, opravdu k sobě, do toho, co je naše, ne do toho, co jsme uvěřili nebo čemu jsme uvěřili, ale do toho, co je opravdu naše. A my to mnohdy nevíme. My to přehlížíme, my vlastně odmítáme mnohdy slyšet ten vnitřní hlas. Ignorujeme ho. Jenže tady se nabízí ta svoboda volby. Já si tady užívám kávu se čtverečkem hořké čokolády, která přijela z Čech. A to je ta svoboda volby. Takže co takhle si ji zase vzít zpátky? Co takhle udělat ten první krok k sobě? A pro každého to může být něco jiného. A může to být malinký krůček. My mnohdy, když přijdeme k nějakému uvědomění, tak chceme obrátit život o 180 stupňů. Ale to je blbost. To by nás semlelo. Fakt stačí krůček za krůčkem. Vedu k tomu i svoje klienty a vidím, opravdu za těch několik let svojí praxe vidím, že to není potřeba nějakých velkých obratů, protože ty velký obraty se stanou takhle, v určitý moment, kdy se seskládají právě ty malinký krůčky a jednoho dne to prostě zacvakne
a ta realita se přeskládá. Takže svoboda skutečně není samozřejmost. A láska už vůbec ne. O tom jsem psala v článku taky. Každopádně zvu vás k jeho přečtení. Vyjde v neděli. A protože právě tady v Egyptě si obrovsky uvědomuju, uvědomuji si, co vlastně láska vůbec je. Já jsem si vlastně uvědomila, že jsem žila v obrovské iluzi o tom, co je to láska. Když někdo někoho miluje, co to vlastně znamená. A bohužel tam mnohdy vnímám to vlastnictví. Tak jak jsem to tady připodobnila k tomu dobytčímu trhu, ano, já vím, že je to drsný. Ovšem mnoho vztahů na světě je opravdu založený přesně tady na tomhle. Vstoupíme do manželství, uzavřeme dohodu, podepíšeme papír a někde přirozeně v nás tam se cvakne to právo na to druhého člověka vlastnit. A mnohdy si myslíme, že ten člověk, ten druhý člověk, ten náš partner, partnerka, by měli být takový, jaký my si přejeme, aby byli. A mnohdy tam chybí respekt, úcta. A jsou to opravdu vztahy založené na úplně něčem jiném, než je láska. A ano, můžeme polemizovat o tom, co vlastně láska je. Klidně mi napište do komentáře, jak vy vnímáte lásku. Já jsem se nad tím upřímně dřív nikdy nezamýšlela, ale když se nad tím zamýšlím poslední dobou víc a víc, tak si začínám uvědomovat, že láska k druhému člověku je o tom, že toho druhého člověka respektuju. Vážím si ho. Je tam úcta. Je tam pochopení, pozornost, péče. Že to není o tom, že s tím člověkem musím být 24 hodin denně a sdílet s ním úplně všechno. Ne, naopak dát mu prostor. Takový prostor, jaký ten člověk potřebuje. Zároveň mu dát tu bezpečnou náruč, kdykoliv ji potřebuje. A žít v tom souladu, zejména sami se sebou a potom v tom souladu s tím druhým člověkem. To je láska, z mýho pohledu. A také mi dochází, že mnoho lidí nemiluje sami sebe. A když nemilujeme sami sebe a nepřijímáme se, což je velmi časté, nepřijímáme se, obzvlášť svoje stinné stránky nechceme přijmout, přehlížíme je. Děláme, že jako to nejsme my, to se nás netýká. Takže se nepřijímáme. Jak můžeme potom milovat druhého člověka? A jak ho můžeme přijímat takovýho, jaký je? No nemůžeme. A právě potom se snažíme toho druhého člověka předělat k obrazu svému a pak už se vytrácí ten respekt a úcta. A zamilování vyprchá a pak už je to jenom život ze zvyku. Samozřejmě netvrdím, že takhle vypadá každý vztah. Jasně, že ne. Jenom v tom nějakém globálním měřítku, z mého poznání, z mého sledování a pozorování, z mého života, z mých zkušeností, jsem dozrála tady k tomu svému poznání. A zajímá mě, jaké poznání máte vy v souvislosti se svobodou a láskou. Jak vy to vnímáte? Já osobně momentálně teď si užívám naplno přítomného bytí
A jsem sama v sobě v takovém obrovském klidu, kdy lásku a svobodu pěstuju v sobě. Nezávisle na tom, co se děje venku. Jaký jsou okolnosti, jaká je situace, ať už politická, náboženská, kulturní. Jde o to, co mám tady vevnitř. A to se týká každého z nás. Ať žijeme kdekoliv, ať situace v našem životě je jakákoliv, tak vždycky je to o tom, jak to máme tady vevnitř. Milujete taky takové filozofování o životě, hloubky, přemýšlení o životě, o viditelném i neviditelném světě, o lidech, o bytostech, o vesmíru, o Bohu. Já jo. A natáčím tahle videa proto, že vím, že vždycky si to najde někoho, koho tím obohatím, koho tím inspiruju, koho tím motivuju pro jeho život. A to mě obrovský hřeje u srdce. Mějte se moc krásně a já se těším u dalšího videa.